pár lidí, kteří s náma pojedou a myslím si, že to bude fajn. Zvládám to už líp. Jo, už to zvládám líp. Ani nevíte, kolik tady mám kamarádů. No, jakože mě se jako nestýskalo, ani ne, jako první den byl takový jakože stresovej, ale takhle, že by se nestýskalo, tak to jako rozhodně ne. Všichni se ptáte, jestli je to moře teplý, jakože dá se tam úplně v pohodě už jít, si myslím. Jo, tak včera, jako jo, bylo studený, ale jako až dobrou host family, rodinu, jo, tak mám. Mám takovou starší paní, ale která jakože dobře vaří, i když dává menší porce, protože já toho většinou s ním jakoby víc, tak ještě mám jako třeba nějaký jídlo v pokoji, ale jinak.